späť. SpaceX. Letím na mesiac. Kámo, už do piče! Kámo, leží, to je taková mrtka vyjebaná! Počkej, co jsi... Pičená mrtka! Piče, jebu to, ale už tady. Tam je voda, ne? To je víno! Zkus to pít! Hej, ty jsi chlastal! Ty tak do něho kopu, ty jsi chlastal! Ty pičo! Hej, ty jsi... Piče pokud! Hej, ty jsi chlastal! Ty jsi chlastal! První hra, první ven, get the fuck! Co? Jo, tripičus, díky moc za... Kámo, pičo! A dost! Mám piči, peru na něj. Jdu na tohle. Nevím, jestli tohle byl von, nebo ne, jdu na tohle. Jakej pičo se sprejuje, kámo! Schlábleč jdi do piče! Prosím, zajměte ho někdo! Nula killů, prostě vypíčená nula! Konec, čau, jebu to a hrou to. Ah, super. Aaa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 
píčená mrtka. Hej, díky, chápu celý down. Jo, to je to vláha. Pičo, mě zlomil vás. Ice strike. Ok, už to docela chápu. Takže takhle je dolů, takhle je to. Okay. Go all mid, please. To není moje vypála. Grab my AVP. Ještě jednou píknu, ještě jednou. Flash. Dobrý, má report, kámo! Co to je? 90 ping only hlavy, samozřejmě. Ruskej retard nějakej. No a počkon. Samozřejmě, s tím skupina Epa mrtka. Rozhodl jsem se tě, že... OK, tak teď snad. Rozhodl jsem se, že tě dneska v tom nenechám. Sama, ty ani neumíš psát do píči, já tady mám luštit nějakou vyjebanou maďarštinu a ty to ani neumíš zapsat. Proto jsem to až z mojho GF a budem koukat na tebe, čiže jak chceš, můžeš ju pozdravit, volá se Lucka. Samozřejmě. Samozřejmě, upré, samozřejmě. Takový finty. Takhle páče všech modů a mě momentálně. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. A dosti, děvko. Aspoň vám ukážu, co jsem říkal, že se mi líbí na téhle hře. Já potřeba by měl šutry v cestě jako já. Můžeš mu spavnout šutry do cesty jako mě? Ne, on prostě pojede v nádherně pro... Já dělat žádná ledeš, který já mám piče, jestli mě porazí. To já budu hrát, mě to baví. Čau, končím, hraju to. Nejhorší hra vypíčená, refund Game Passu, čau, končím.
VR-ko. Guys. Nastane ten střed místnosti. OK, look at this. Are you ready? Bam, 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 bam. Už to je tak boring retard tohleto do piče. Jo, miluji fighty, kde se ani nemůžu přebít zbraň kvůli týhle nádherný metě. Jo, super, pičo! Ještě lepší, rovno mě to zdí projdi prostě. Vyjebaná 0 z 0 kilama samozřejmě, pičo, že jo. Fakt, zábavná si nějak kokot, kámo. Tak se mi vůbec můžete zeptat, jestli jdu hrát, kam vy, malý smrdi. Ta hra je v hovne, jak ta hra je sračka, chápeš? Čili já jsem nikdy FNAFko nehrál, chápeš? Trénuješ na huhu. Počkej, co je trojka? Není trojka náhodou ten vypíčený teror? Není. Počkej, já se obavím, co je trojka. Push buttons. Nice, nice, nice. Ne, to mám být klik! Monk. Lit. Kámo, milionáři, ty blázne. Hej, dík moc, milionáři, dík. Pičo, kámo. Nezajímá mě to, chápeš? O co? Jo, o co to taky ne... Koli? The way he fucked you in the ass, he was. A ty jsem not as... OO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 O
Píča, jsem bestie! Píča, jedna V4, get f***. VCT. Ah, kam? Já jsem sandwich.